Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Trápí vás úzkost či provinilost? Zbavte se těchto zbytečností ve svém životě, osvoboďte se a žijte šťastněji. Asi každý chápe, že úzkost či provinilost nám brání prožívat život ve štěstí. Úzkost a provinilost, obavy a další pocity, kterými se často sužujeme, ve svých životech pro nás nemají žádný skutečný přínos. Často se těmito pocity sice sužujeme, pravdou však je, že nás vůbec nikam neposunou. Nic nám nepomohou vyřešit a jediné, co nám přinesou, je to, že nám ubírají štěstí a radost z našeho života. Stejně tak nám berou čas, který každému z nás byl dán, abychom se zlepšovali, rostli a vytvořili něco úžasného. Protože proč žít malý život, když už jste se jednou narodili a dříve či později umřete? Cítíte se občas provinile, nebo se o něco obáváte? Trpíte různými druhy úzkostí? Zkuste se teď zamyslet nad jednou věcí. Jaký to má vlastně smysl v úhlu pohledu celého vašeho bytí? Nic ve vašem životě se nezmění tím, že se budete cítit špatně. Budete pociťovat úzkost nebo se budete dělat zbytečné starosti. Pokud těmto pocitům či stavům mysli dovolíte přebývat ve svém životě až příliš dlouho, pak se smiřte s tím, že většinu svého života prožijete mimo přítomnost a stále se budete toulat v minulosti či budoucnosti a vlastně dáváte energii a pozornost věcem, na které v současné chvíli nemáte až tak velký vliv, nebo nemáte dokonce vůbec žádný vliv. A platí také to, že vlastně nikdy nebudete šťastní. Nemůžete být šťastní, pokud se teď trápíte nad tím, co se stalo, nebo se strachuje to o to, co teprve přijde. Prostě nejste tady a teď. A nemůžete si všimnout třeba všeho skvělého, co se momentálně děje kolem vás, protože jste uvnitř své hlavy a v myšlenkách se soustředíte na obrazy z minulosti či z budoucnosti. V celém životě jsou u mnoha lidí dvě nejběžnější emoce právě pocit viny za to, co se stalo, a úzkost z toho, co se stane teprve. Provinilost a úzkost vás však připravují o drahocenný čas a tím vás připravují o život. Když budete tyto dva pocity zkoumat, zjistíte, že jsou vzájemně provázané. V podstatě je můžeme považovat za dvě strany téže mince. Je potřeba uvědomit si, že kdykoliv se vám bude zdát, že k těmto pocitům směřujete, je potřeba, abyste se zastavili, zamysleli se a vědomě tyto pocity zastavili či odmítli. Vědomě se totiž můžete zvolit, že se budete cítit jinak lépe. Musíte se k tomu však vědomě rozhodnout. A návod z několika kroky najdete na stránce, na níž se dostanete tak, že kliknete na odkaz pod tímto videem. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.